Dobré odpoledne, díky moc. Já jenom uvedu na pravou míru téma, který jste našli v programech. Téma, který jste našli v programech, je konstantní pro všechny festivaly Inner Winner, protože oni se jim nikdy nepodaří mě sehnat, aby se mě zeptali a domluvili se mnou na nějakém tématu, tak kopírujou to z loňska. Jo? Ale nebojte se, můžeme mluvit o čem chceme. U mě to je stejně tak, že téma je jenom vymyšlený vždycky tím organizátorem, aby marketingově znělo asi lepivě, nebo nevím. Já stejně mluvím, o čem chci. Takže je to jedno, jak se to jmenuje. Jmenuje se to teda mentalita úspěchu? Mentalita hojnosti, no tak to je krásný. Mentalita hojnosti. A já, protože se nepřipravuju na akce nikdy, ne teda, že by jsem byl takovej lempl, ale nepřipravuju se na akce proto, že zvlášť u tohohle typu sdílení, jako je třeba tady na tom Inner Winner, kde opravdu se scházejí velmi speciální lidi, my nikdy nevíme, co ta konstelace, co ta atmosféra přinese. To znamená, v jaký kondici se sejdeme, na jakým naladění budeme, taky jak pokročilí, kdo z nás budeme, když se sejdeme. Proto je nesmírně těžký plánovat, o čem bude člověk hovořit. Já mám samozřejmě ty PowerPointové prezentace, které používám v tom korporátním světě, a tam jsou stovky a stovky slajdů, které bychom tady mohli poroklikávat. Ale já nejsem přítel tohohle z toho způsobu trénování a školení, protože ne vždycky je na všechno stejně vhodná doba. Takže já potom vždycky naslouchám a čekám na inspiraci. Dneska jsem dostal jedno téma na toaletě, druhý jsem dostal v kavárně, třetí, když jsme stáli venku tam na té předzahrádce a různí lidi z vás mě inspirovali, některý z vás vidím tady v sále, mě inspirovali k tomu, o čem dneska hovořit. A já jsem si vybral takový 4 témata, které mě napadly. Jo? První z nich bude, že problém se nevyřeší na úrovni, na který vzniká. Další z nich bude, že můžeme mluvit o různých úrovních, kde určitý pravdy platí a pak už zase neplatí. A to třetí téma si nechám jako překvapení, abyste tady vydrželi do konce, abyste to ještě nevzdávali. A předtím, teďka tady těsně před dveřma, mi někdo říkal, že jsem dneska přišel na Inner Winner, protože mě viděl na videu. A protože cítil obrovskou energii a jak je možný, že někdo má takovou energii, která sálá z videa a která je tolik cítit a potom, že viděl na Facebooku, jak tam lidi píšou a že vlastně vůbec nepíšou o tom, co Mark říkal, jo? Ale jaká byla atmosféra. Jo? Což je překvapující. V tom případě je vidět, že není potřeba, abych si dělal přípravu, protože je jedno, co říkám. A tak jsem si říkal, že by možná někoho zajímalo, možná ze začátku si nejdřív popovídat o tom, jak se držet prostě v energii, jak se držet v té vitalitě, jak se držet nahoře na těch vibracích, v té síle. Protože já si toho samozřejmě jsem vědomý, mě to lidi říkají, že já přijdu někam přednášet a začínám v 8 hodin ráno a mám za sebou třeba 3 přednášecí dny v kuse. A některé firmy se rozhodly, že když už mi platí ty nekřesťanský peníze za ten jeden školící den, takže mě jako fakt jako vytěžejí. Jo? Tak se mnou mají VIP snídaní ráno od 8, pak do 10 hodin jeden seminář do 2, pak mi dají na oběd půl hodinku, pak je speciální seminář pro nějaký kvalifikovaný lidi z té jejich firmy a večer nějaký koučovací nebo leadership ještě sessions, takovýhle sezení do 9, do 10 do večera. Včera se říká, že to je sazba na den, tak ho zmáčknem. Takže když takhle mluvím potom 11 hodin, tak lidi nechápou, že jsem v úplně stejné energii jako ráno. V úplně stejné energii. Tam není vůbec žádný rozdíl. 3. den, 4. den není žádný rozdíl. Ten důvod není, že já jsem tak úžasný, nebo že mám tolik síly. Já nemám tolik síly. A to je možná první téma, o kterém jsem chtěl promluvit, protože lidi to furt komentujou, ve všech těch různých komentářích to čtu, že jako je fuk, co říkám, ale to jako vyzařování komentujou, respektive tu dynamiku, tu sílu té energie. Já bych chtěl říct, že to není tím, že bych já byl tak silný. A to je nesmírně důležitý pochopit, protože mnoho lidí si říká, kdybych měl tolik síly. Já nemám tolik síly, jenom nečerpám sílu ze sebe během toho vystupování. To znamená, nepoužívám k tomu svoji sílu. Toho já nejsem účasten. A já věřím tomu, že když začnete dělat to, co vás opravdu baví, to, co je vaše dharma, jak by řekl Deepak Chopra, nebo starý indický védský učení, česky bychom mohli říct poslání, nebo mise, nebo předurčení. My bychom neměli rádi to slovo osud, protože to by znamenalo, jako že nám už někdo něco nalinkoval. Ale jakkoliv to přeložíme, to slovo, tak když se napojíme na to, kvůli čemu jsme tady, tak najednou ta energie, která přichází,
Přichází úplně odjinud a potom neznáte únavu. Potom neznáte otrávenost. Potom nikdy nesklouznou ty školící dny do rutiny, že by to už byla nuda a dneska zase stejný téma školy. Potom je to každý den úplně se stejnou šťávou. Každý den ne na 98, 96, 93%. Každý den na 100%. Že nic jiného než 100 už potom neexistuje. Je to jiný stav mysli. Já jsem zažil otročinu předtím. Já když jsem předtím budoval svoje kariéry, tak jsem zažil úplně nesmyslný pracovní vytížení, když jsem třeba 13 let, tomu nebudete věřit, když jsem třeba 13 let pracoval takovým způsobem, byl jsem jeden z těch šílenců, jo, tady všude, co vidíte kolem lítat, v těch kravatách s mobilama u ucha, co šlapou na plyn, aby ušetřili čas na dálnici. Tak byl jsem jeden z těch šílenců a 13 let jsem fungoval tak, že jsem třeba pracoval 28, 29 dní v měsíci a opravdu tak, že jsem tu kravatu měl uvázanou 15, 16, 17 hodin za den. Jo. Byly tam roky, kdy jsem si 365 dní nedal vanu, jenom sprchu, z časových úspor, z časových důvodů. Byly tam 9 let, kdy jsem nebyl na dovolený, což zahrnuje, že jsem nebyl ani na víkendu na horách. Třeba 9 let. To znamená totální šílenství a vřele nedoporučuji všem. A takže vím, jaký to je fungovat tímhle způsobem, kdy se člověk snaží výsledky vydřít. Ja? Mnoho obchodních zástupců, mnoho živnostníků, mnoho podnikatelů žije v tom modelu, že jako abych si vydělal víc, aby se mi dařilo víc, tak jako větší úsilí. Není to to, co vám říkali rodiče? Zatnutý zuby, větší úsilí, vytrvalost, píle, dřina, odříkání, vydržet. Je to tak. Já v tyhle modely myšlení, v kterých nás ta poválečná generace vychovávala. Takže já jsem tyhle všechno vstřebával v těch 70. letech, když jsem byl ještě malý děcko, tak já na ně nevěřím ani trochu. Jo? Takhle mě nutili hrát na housle s Rákoskou. Myslíte si, že jsem Paganini nebo aspoň Pavel Šporcl? Když jsem byl na večeři s Pavlem Šporclem, znáte houslistu, jednoho z největších, nejlepších dneska evropských, možná i světových houslistů, tak pro něj hraní na housle je vášeň. To je vášeň. On cvičí 4 hodiny denně, každý den, 365 dní v roce a těší se na to. Věříte tomu? Ale já jsem se na to netěšil. U mě byli s Rákoskou, takže proto ze mě ten Paganini nevyrost. A to je přesně ten rozdíl. A já nevěřím na ten drill, nevěřím na ten tlak, nevěřím na to musím. Ono totiž změnit musím na chci obsahuje všechny odpovědi, které potřebujeme. A to je ten rozdíl. Protože když to je musím, žijeme z jiné energie. Když to je musím, žijeme z toho tlaku. A z tlaku se nikdy nerodí nic dobrýho. No, můžete být relativně úspěšný obchodní zástupce. Mně se třeba v tom období dřiny v nejlepším měsíci podařilo vydělat 250 000 korun za měsíc. Což třeba v Čechách v tom roce, já nevím, kdy to bylo, 2004 nebo kdy, tak byly jako docela peníze, protože průměrný příjem byl kolem 20, tak to bylo 15násobek, 10násobek průměrného příjmu, takže jako pro lidi dobrý. No ale teďka, když se na to podívám zpátky, to byla tragédie za to, co jsem do toho investoval. To byla tragédie. Se dá říct, že jsem nevydělal vůbec nic. Protože dneska pracuji 60 dní v roce, víc nemůžu, protože jsem většině v zahraničí, protože teďka podnikám takový duchovní cesty. Teď jsem se akorát vrátil po měsíci a půl z Indie, předtím jsem byl tady jen pár týdnů, předtím jsem měsíc v Kolumbii a už teď za 2 týdny zase dělám v Bratislavě seminář 28. a rovnou v noci přejíždím do Vídně, sedám na letadlo a letím do Ghany, do Afriky. Takže teďka to je, loni to bylo 40 letů za rok. Takže teďka nemám tolik čas pracovat, že i kdybych chtěl jako zase otročit, jako jsem otročil tehdy, tak teďka na to nezbývá čas uprostřed toho cestovatelského rozvrhu. Tak pracuji 60 dní v roce, no a výsledky jsou neporovnatelné s tím, co se dalo předtím vydřít. A celý rozdíl bylo, že předtím jsem žil ze svojí energie a předtím to bylo musím. A dneska nežiju ze svojí energie. Já doufám, že to nebude moc abstraktně, když to tady nazvu jakousi univerzální energií, nebo nazývejte to, jak chcete, odkud se to bere, nebo vznášení se na vlnách inspirace, já nevím, jaký téma je vám, nebo ladění s vnitřním hlasem a s vnitřním voláním, říkejte tomu, jak chcete, tak najednou to není vlastní energie, kterou člověk používá, a najednou to není musím, ale chci. A tam není únava. Já si vždycky tak představuju, když ten Michelangelo maloval tu Sixtínskou kapli, jestli si říkal, tak dneska to dám už pocud a pak už na to kašlu. Jo? Jestli to bylo v tomhle módu, a vy asi tušíte, že to v tomhle módu nebylo, ta práce, že jo? Že když on ten Bach dával dohromady tu tokátu a fugu D moll, všechny tyhle nesmrtelné díla,
že to je na vlně vášně. Protože existují jenom dva základní motivy. A to je láska a strach. Ať to řekneme takhle pěkně ezotericky, abstraktně. To, co reprezentuje láska, to je všechno, co si můžeme představit jako radost, vášeň, potěšení, tíhnutí k něčemu, inklinace a veselost, touha, chuť. A to, co reprezentuje strach, to je všechno, co je motivovaný obavou, strachem, soutěžením, záští, pomstou, žárlivostí. Jsou jenom dva modely lidského chování. Každý naše chování vychází buď jednoho, anebo z druhého. A já vždycky lidem radím položit si tu otázku, co mě vede k tomu, abych udělal to či ono. Je zatím ten jeden motiv, anebo ten druhý motiv. Stejně tak ve své knize popisujeme dostopovat u každého našeho konání, jaký motiv z těchto dvou je v tom pozadí. Žádný jiný tam nebude. Prostě buď se vám to chce, anebo máte pocit, že to musíte. To chce, to je ta láska, radost, vášeň. To musíte, to je ten strach, žárlivost, obava, soutěžení, potřeba zasloužit si a všechny tyhle ty další jiný jedovatý, infikovaný, nemocný modely myšlení. A když my si uvědomíme, co je za tím naším konáním, tak já bych rovnou z fleku každému doporučil, dělejte jenom to, co je radost. Dělejte jenom to, co vás baví. Dělejte jenom to, co je vášeň. A taky si do dneška pamatuju, když jsem tohle poprvé slyšel, tak jsem to poprvé slyšel od Jacka Canfielda v roce 2006, 4. prosince ve filmu Tajemství The Secret. Je tady někdo, kdo viděl film Tajemství The Secret od Rondy Byrne? Wow, tak to je spoustu lidí. Já jsem se s ním poprvé setkal v prosinci 2006, tehdy ještě to vůbec nebyl známý film. A to ještě mu teprve svítalo. A tam Jack Canfield říká na rovinu. If it ain't fun, don't do it. Jestli to není zábava, tak to nedělej. A mě úplně hrklo. Jo? Takže teď člověk přemýšlí, jak moc doslova to ten speaker může myslet. A zase si říkáš, tak Hergot, že jo, prodal 100 milionů knih za $1 miliardu, asi to nebude žádný blbec, že jo. Je v žebříčku New York, že v Guinnessově knize rekordů za 7 titulů najednou v žebříčku New York Times bestseller. Je v Guinnessově knize rekordů za největší autogramiádu na světě, která kdy byla. Tak si říkáš, něco na tom bude, že jo? Jestli to není zábava, tak to nedělej. A do dneška si pamatuju v tom decembri 2006, jak se to pralo s těma mějma vnitřníma představama a modelama myšlení, jak jsem si říkal, no ale to nemůže být úplně doslova, tak člověk musí dělat i věci, které ho nebaví, že jo? Co si myslíte vy? Tak jako dobře, člověk by asi teda jako měl se živit tím, co ho baví, ale jako nemůžeš dělat pořád jako jenom to, co tě baví. Já nevím. Řeknu vám jenom svůj soukromý názor. Dneska stojím za tím, že opravdu lze v životě dělat pouze a výhradně jenom to, co člověka baví. Tahle ta myšlenka, když ji jenom pustíte do hlavy, tak vás do toho mozku úplně kopne. Protože ta představa, kdyby to byla pravda, to, co teďka Mark říká, vás naplní úplně novým pocitem. To je pocit úlevy od světa. Cítíte to? Je to... Takže bychom sem fakt přišli na tu zeměkouli, jako si to užít jenom, jo. No kdyby to tak byla pravda. Jenže pravda je v našem životě to, co definujeme jako pravdu, tím, že to za pravdu považujeme. To znamená, kdo z vás, je to jednoduchý. Kdo z vás věří tomu, že to tak je, tak v takovém světě, v takovém vesmíru bude žít. A kdo z vás nevěří, že to tak je, tak v takovém světě a v takovém vesmíru žít nebude. To znamená, kdo z vás věří, že je možné dělat jenom to, co ho baví, bude opravdu moct strávit život tím, co ho baví. Představte si tu euforii, kdybyste mohli dělat jenom to, co vás baví. Představte si, jak byste se ráno probudili a měli okamžitě instantně úsměv na tváři. Prostě jenom z toho, že je nový den. Pro naprostou většinu populace mít ráno prostě radost jenom z toho, že je nový den, je science fiction. Naprostá většina lidí potřebuje během toho dne nějaký důvod, aby měli dobrou náladu. Vstanou, sluníčko svítí, no tak dneska nebudu se cítit tak úplně pod psa jako jiný dny. Ale představte si, kdyby bylo možné opravdu dělat, co vás baví, abyste se těšili na každý další den,
to je dobrodružství, to je euforie, to je vášeň, to je radost, to je jedna velká, obrovská jízda. A tahle jízda je to pro lidi jako Jack Canfield. Takhle oni žijou. V tom je možný být. A potom samozřejmě to dílo, který děláme, je podporovaný, je hnaný. Dneska moderní slovo v korporátním světě, powered by. Je posílený, podpořený tou největší silou, která existuje. Protože jediný pojivo, který je, abych to zase řekl abstraktně, jediná hnací síla, která je ve vesmíru, je skutečně láska. To jsem řekl teďka poeticky a básnicky. Můžete to nazývat znovu, jak chcete. Je to ta chuť, je to ta vůle, jo? Je to ta radost, ta vášeň. Je jediná hnací síla, která všechno žene dopředu. A když my se na jejich vlnách vznášíme s těma svýma projektama, s tou svojí živností, s tím svým vyděláváním peněz, nebo s tím svým hubnutím, nebo s tím svým hledáním partnera, nebo s čímkoliv, tak jsme podporovaní všema silama. Pak není únava. A když se mě lidi ptají, jak to udělat, aby mohli disponovat takovou energií, tak já jsem přesvědčený, že to je jenom o dvou věcech. Za prvé, najít, co mě opravdu baví. Definovat si, co mě opravdu baví, ale spíš najít, než definovat. Jo? Najít, objevit v sobě, kam mě to táhne. Že ty rodiče mi ty čmáranice schodili ze stolu, když jsem byl malej a řekli mi, prosím, tohle si zkovej, dáváme ti svobodně na výběr. Ekonomka, práva, medicína. Tímhle s tím čváráním se v životě neuživíš. A my jsme to teda poslechli, protože nás naučili a ochočili, jak říká můj kamarád Jarda Dušek, nás ochočili a jak říkají Toltékové, s Don Miguelem Ruizem třeba v knize 4 dohody, protože nás ochočili a naučili nás být hodný chlapeček a hodná holčička. Nešoupat nohy po zemi a mít zavázaný tkaničky. A moc si nehrát na hřišti, protože bys měl zelený kolena. Tak protože my jsme se naučili být hodný chlapeček a hodná holčička, tak jsme poslechli, to bychom přece rodičům nemohli udělat. A po 20-30 letech cítíme, že jsme vyšťavení. Cítíme, že nás to nebaví. A chodíme tady k tobě, ty jsi psychiatrička, jsi mi říkala o přestávce teďka, chodíme k tobě se syndromem vyhoření, s prokrastinací a se spoustou dalších moderních diagnóz, které jenom znamenají, že nejseš hnanej vášní. Dá se to tak říct? Je to tak. Mně připadá hrozně legrační, že se vymyslela diagnóza na to, že se mi do něčeho nechce. Jo? A to je strašně vtipný. Jo? Děda na mě vzal rákosku, ale dneska je na to diagnóza, takže když to máš od doktora s razítkem, tak to zaměstnavatel musí akceptovat. To je dobrý. A to děláme proto, že neděláme, co nás baví. Protože ne všichni tady jsme ze stejného důvodu. Ne všichni tady jsme proto, aby jsme něco říkali z pódia. Ne všichni tady jsme proto, aby jsme se vrtali v Excelu celý dny a dělali účetnictví. To by mě osobně zabilo. Ne všichni máme stejnou dharmu, stejný předurčení, stejný talenty, kterýma disponujeme, to můžeme nazvat. A my musíme jednat v sladění s nima. To zní jako klišé, ale tak to skutečně je. Protože dokud jedete mimo to, čím jste byli obdařeni, tak nikdy nebudete mít třeba hodně peněz. Protože kde byste je vzali? Proč by vám ostatní za to platili? Ostatní vám budou platit za to, kde je váš unikátní přínos. Kde nesete víc, než mohou ostatní. To znamená, Bach umí lepší muziku, než my tady, teď se nechci nikoho dotknout, proto za to v uvozovkách dostal nejvíc peněz, což nemusí být nejvíc peněz, řekněme nejvíc slávy. Protože ten Michelangelo umí namalovat tu Sixtínskou kapli líp, než my všichni, a někdo z vás umí líp léčit lidi. Někdo z vás umí líp cokoliv. A pokud my operujeme a stavíme to, co děláme na té platformě toho, kde disponujeme těma unikátníma talentama, ovšem to je potřeba nejdřív objevit, protože my jsme to zapomněli. Nás naučili matika, čeština, děják a z čeho máš 5, to je špatně. A my nevíme, kde ty talenty jsou, protože nás nikdo nenaučil je pronásledovat. Znáte SWOT analýzu? Kdo tady je z korporátního světa a zná SWOT analýzu? Strengths, weakness, jo. Silné stránky, slabé stránky, příležitosti a hrozby je taková manažerská analýza, ale pro sebe sama si ji lidi nedělají. A když už ji dělají na rodičovské schůzce, ty učitelky před rodičema, tomu Pepíčkovi, tu SWOTku, to znamená, v čem Pepíček je dobrý a v čem je Pepíček špatný, na co se zaměřujou? Na eliminaci slabých stránek. Je to tak? To znamená jako matika v pohodě, v cajku, o tom se nebudeme bavit. Ale jako s tou češtinou, jako je fakt už potřeba něco udělat. Protože takhle teda nevím. To znamená, my jsme se naučili neustále řešit svoje slabé stránky. Je to tak?
My jsme se naučili eliminovat slabiny, místo toho posilovat silné stránky. Ty největší osobnosti mají spoustu slabin. Věřte tomu, že největší motivační speakři, který sršejí energií, jsou opravdu nejhorší v tom, aby si dělali účetnictví. Je to tak? Někteří zacházejí tak daleko jako Einstein, že se uprostřed bádání nestačí ani umýt. Jo? Někteří géniové kolikrát neplatí složenky, protože na to jim nezbývá kapacita. Ale vytěžujou tu oblast, kde byli obdařeni nejvíce, tedy soustředí se na posilování silných stránek, místo na eliminaci slabých stránek. Zatímco naše školní výchova, celý náš školský systém je postavený opačně. My pořád eliminujeme slabé stránky. My pořád hledáme, kde Pepíček s Maruškou trošku pokulhávají a v čem by jako se měl zlepšit. Kde máme zaplatit to doučování. Je to tak? A to je nesmysl. Protože Pepíček, který mu nejde matika, až mu zaplatíš doučování na matiku, se stejně nikdy jako účetní auditor nebo konzultant nebo analytik živit nebude. A když se tím bude živit, bude velmi průměrný účetní, s velmi průměrným životním stylem, nikdy za to nebude mít pořádný prachy, bude celý život dřít a nikdy nebude nic mít. Ale má někde silné stránky, na kterých by se mohl stát hvězdou nejjasnější. A proto soustředit se na to, kde jsme byli obdařeni a na základě toho směrovat svoje snažení je první z těch základů toho, jak mít energii. A druhou věc, kterou bych doporučil, je sklidnit vnitřní hladinu, protože to je nesmírně důležitý. Mnoho lidí vidí tu energii, která srší z někoho, kdo se věnuje nějakému biznisu, nebo třeba někde přednáší, píše knihy, maluje obrazy a tak dál, ale nevidějí ten protipol, nevidějí to, co je na té druhé straně. Nevidějí to, že ta síla a dynamika vždycky vychází z klidu a z ticha. Že na té druhé straně je klid. Když si představíte tu sinusoidu, o které mluvíme, tak je to něco jako, čím výše se chcete dostat v energii, dynamice, síle nebo účinnosti vašeho jednání, tím více se potřebujete dostat do klidu, ticha, v tom nehnutém momentě, kdy sedíte u jezera a meditujete. Nebo když jdete se psem po parku a ve vaší hlavě neprobíhá skoro nic. Dává to smysl? Nebo když sedíte doma a díváte se do plamenu svíčky a neřešíte úkoly, které jste za ten den nedodělali. Dynamika a síla vychází z klidu a z ticha. Mnoho lidí na téhle cestě toho osobního rozvoje se do toho pustí a teďka se naučí všechny ty principy a čtou ty knížky, chodí na ty semináře, koukají na ty DVDčka, mezi tady publikem budou takový lidi, kteří tohle zažili a teď se do toho pustějí, jo? A teďka šlápnou na plyn a perou to tam, jo? A na stropě hned po probuzení mají afirmaci, kterou si mají odříkat. Vědí, že aby nakontaktovali dost zákazníků, tak mají 5 fazolí v kapse, za každý kontakt jednu přendají, aby na to pamatovali. Na volantu mají další rčení, který je důležitý. Jo? Večer vypočítávají svoje požehnání, než si jdou lehnout. Svoje cíle kontrolují každý den, mají svoji schůzku sami se sebou ráno plánujou, potom mají svýho kouče, s ním mají schůzku 2krát týdně na hodinu, aby jim poradil. Pak mají mastermind skupinu, s kterou si telefonujou obden ráno, aby se vzájemně povzbudili a nabudili. A pracují na mnoha technikách, mnoha úrovních. K tomu poslouchají do sluchátek něco, co je vyléčí. Zase na jiný úrovni. K tomu chodí na rodinný konstelace, mají k tomu kartářku, dělají automatickou kresbu, NLP, zaťukávají každý zakašlání. A pracují na spoustě různých metodách a technikách a valej to tam. A pak za váma přijdou a řeknou, no já ti to jako zkouším všechno a ono to jako moc jako... Když v té hlavě uvnitř jsou peřeje, ako se pově po slovensky peřeje? Peřeje, to je jednoduchý, dobře. A když v té hlavě jsou peřeje, tedy ten vír myšlenek, to těkání pozorností z jedné věci na druhou, neustálý, velmi charakteristický pro nás. A my ho ještě živíme. Sotva sedneme do auta, už pustíme rádio. Sotva přijdeme domů, už pouštíme televizi. Jo? Nemůžeme v klidu řídit, už u toho musíme telefonovat. U oběda se nemůžeme najíst, ale musíme u toho odmazat SMSky, přečíst noviny, aspoň se rychle podívat na zprávy. Chápete, co myslím? V tom víru myšlenek neustálým, v tom těkání pozornosti, v tom ruchu, v tom chaosu uvnitř, v tom zmatku, který tam probíhá. Vezmete potom ten balvan v podobě všech těch technik osobního růstu, jak jsem to tady trošičku zlehčoval, jo? Když jsem si dělal srandu z lidí, kteří jsou na té cestě a opravdu do toho opravdu šlapou naplno.
a hodíte ten balvan do těch peřejí a ten rozdíl není skoro vidět. Dává to smysl? Zatímco v klidný mysli by stačil kamínek, který tam hodíte a on tam okamžitě udělá ty kola a způsobí tam všechen rozdíl. Dává to smysl? Klidná mysl má potenciál realizovat přání s daleko menší silou, protože není rušeno. V našem podvědomí je taky spoustu kontradiktivních přesvědčení. Přesvědčení, které jsou v rozporu. Úplně nejjednodušší je, že na jednu stranu chci být bohatý, na druhou stranu jsem z rodiny nakrmený tím, že bohatý lidi jsou pěkní syčáci a já samozřejmě nechci být syčák, že? Potom je velmi těžký zbohatnout. Je to tak? Na jedné straně bych hrozně moc chtěl zhubnout, vy říkáte schudnout, což u nás znamená něco jiného. A na jedné straně bych chtěl teda zhubnout a na druhé straně vím, že jako to máme v rodině s tou štítnou žlázou. Chápete, co myslím? A takovýhle programy my si sebou neseme, který si odporujou a navíc ten vír myšlenek v hlavě ubírají sílu tomu, do čeho se pouštíme. Já můžu říct, že věci, které mi v životě vycházejí nejlíp, vydělávají nejvíc peněz a přinášejí největší efekt, jsou věci, které dělám naprosto bezúsilně. Třeba někdo se trápí napsat knihu. Moje kniha je jeden z bestsellerů i v Čechách, i na Slovensku. Teď je teda vyprodaná, ale bude dotisk během pár týdnů. Jeden z bestsellerů, mě nestálo žádný úsilí ji napsat. Já jsem si prostě jenom přál napsat knihu, až se objevil na obzoru člověk, který řekl, pojď napíše mi knihu a strčil mi diktafon před pusu. 21 odpolední, já jsem seděl, pil kafičko, jedl dorty a něco povídal a je z toho kniha, která je bestseller. A někdy se někdo trápí, přepisuje, pracuje. Já jsem nedělal nic s tím. Velmi, velmi, velmi bezúsilně se realizují věci, které hledám, o kterých stojím, které se mně líbí. Není to žádná dřina. Kdyby vás zajímalo, já na ten plyn opravdu nešlapu. Já opravdu pracuji 60 dní v roce. Lidi, kteří jsou se mnou v kontaktu, vám potvrdí, že mě sehnat to je... Jak často já zvednu telefon, že jo? Nebo odpovím na e-maily, že jo? Já mám 2160 nezodpovězených, včera jsem se koukal. A e-mailů, jo, nevím kolik na Facebooku, tam to jsou stovky, tam už to mizí v propadlišti dějin, ale já jako se nějak jako netrápím. Jestli dělám dost. Možná taky tím, že se netrápím, jestli dělám dost, nemám obavu, jestli si zasloužím. A když nemám obavu, jestli si zasloužím, tak si zasloužím. Je to veliká legrace, jak to v tom vesmíru funguje. Zatímco, kdybych se bál, že no to je přece slušnost odpovědět aspoň na e-mail, no Marku, prosím tě, tak se nad sebou nějak zamysli. Tak bych začal budovat modely strachu, obavy. Protože všechny e-maily zodpovědět musíš. Slyšíte tam to slovo? Musíš. To je tlak. A ten tlak, jakmile začnu vyvíjet a uvidím, že nedokážu běžet dost dobře, být dost hodnej kluk, dostanu okamžitě pocit, že si nezasloužím. Jakmile dostanu pocit, že si nezasloužím, vnější realita bude okamžitě reflektovat vnitřní stav mysli a nebude mi přáno. Dává to smysl? Nás naučili se plísnit. Nás naučili touze po dokonalosti. Já to vidím na těch coachingách a u těch lidí, kteří chodí na semináře a na tréninky. Oni touží po dokonalosti. Oni vám hnedka první začnou komentovat, v čem se ještě můžou zlepšit. No to kdybych já měl komentovat, no tak já se můžu zlepšit úplně ve všem. Tady většina z vás má určitě daleko líp zvládnutý time management, spoustu zvlád a tak dál. Jste lepší možná úplně ve všem, jenom já se za to neviním. Jogini vám řeknou, že cíl není stát se dokonalým. Jogini vám řeknou, že cíl je přestat se vinit. Což je veliký rozdíl. A když se přestaneme vinit, dostaneme pocit, že si zasloužíme. Tak zpátky k tomu. Pokud chceme skutečně tu energii, která jde z těch vyšších zdrojů, jak plout na těch vlnách inspirace, živený tou energií univerza. Někdo by možná řekl, tady na Slovensku jste trošku pobožnější, tak se nemusím bát to říct. Češi jsou takový ateisti, že tam tolik to necituju. Ale kdo by chtěl, aby jeho dílo bylo požehnané? Jo? Tedy posílené tou silou všech sil. Tak to musí být dílo. Má to být dílo, ke kterému tady opravdu seš. Tam, kde neseš největší přínos společnosti. To, v
čem jsi nejlepší, v čem jsi lepší než všichni ostatní, co tady jsou. A potom je velmi důležitý sklidnit tu vnitřní hladinu. A já bych doporučil lidem sklidnit tu vnitřní hladinu všema způsobama. Dneska je velmi moderní meditovat. Já se schválně na tomhle fóru zeptám, kvůli svojí zvědavosti, kdo z vás někdy zkoušel meditovat, protože tuším, že to bude hodně rukou. No to je úplně úžasný. Jo? Pro ty z vás, který to nikdy neskoušeli, tak se jděte aspoň projít do parku občas a nechte mobil doma. Nebo si pusťte Eniu a napuste si vanu a dejte si do toho volný esence. Prostě jakýmkoliv způsobem se snažte trochu zpomalit a zvolnit. Protože, a teďka někdo řekne, no jo, ale na to já nemám čas. To jsem já měl pocit mnoho let. Začít stíhat znamená přestat spěchat. A kde je Janka? Ty jsi mi to povedala po slovensky. Začít stíhat znamená přestat spěchat. A jak se po slovensky? Ponáhľať. Prestať sa ponáhľať. Začít stíhat znamená prestať sa ponáhľať. Tak začít stíhat znamená skutečně přestat spěchat. Protože dokud spěcháme, jsme v mentálním nastavení, že spěchám. Pokud spěchám, co to znamená? Kolik mám času? Dost nebo nedostatek? Pokud spěchám, nemám dost času. Za tím motivem zabít 2 mouchy jednou ranou, typu jako, že se naobědvám a u toho odmažu SMSky, zkouknu noviny a podívám se na e-mail. To jsem to pěkně vychytal. 3 mouchy, 4 mouchy jednou ranou. Komu z vás tohle v hlavě dává smysl? Zamyslete se ještě jednou, jestli to opravdu dává smysl. Protože mně to nedává smysl ani trochu. Zabít 2 mouchy jednou ranou mě nedává žádný smysl. Proč? To vychází z modelu mysli, který říká, nemám dost času. Je to tak? Musím s časem šetřit. Nestíháme. Teď je toho moc. To je legrace v těch korporacích. Jo? Oni vám říkají, teď je toho moc. Jo, vždycky, víte to. Teď nestíháme. Mně nejvíc na tom legrační připadá to slovíčko teď. Jo? Jako kdyby to jindy bylo jinak. Jo? Přitom je to konstanta naprostá. Samozřejmě, že v tom korporátním světě je to takhle, protože všechno je pod tlakem termínu. Všechno je motivovaný, limitovaný a určený urgencí. Proto na konci těch e-mailů je to ASAP, as soon as possible, EOD, end of the day, jo? A podobné všechny věci, které mají znamenat, je to důležité, protože to hoří. Což je další z úplných nesmyslů, že jo? Proč by něco mělo být důležitý, protože to hoří, že jo? To si myslejí právě ty lidi, co vůbec nejsou efektivní. To si myslejí ty lidi, co spěchají. To si myslejí ty lidi, co si myslejí, že vydělají víc peněz, když budou víc telefonovat, víc schůzkovat a víc běhat. A víc šlapat na plyn. Začít stíhat znamená přestat spěchat. Dynamika a síla a účinnost jednání se rodí z klidu a z ticha. Dává to smysl? Ty lidi, kteří dělají největší výsledky, absolutně vůbec nejsou lidi, kteří nejvíc držou. Vybrali byste si obchodního ředitele do své firmy, takovýho, co tam ještě v 8, v 9, v 10 večer hníje u toho laptopu, a nebo byste si vybrali toho, který vesele v 3:30 odpoledne odchází s golfovými holema, nebo se squashovou raketou. Kterýho byste chtěli? Samozřejmě záleží na tom, jak uvidíte výsledky. Ale já osobně, pokud bych měl jen tyhle 2 parametry, tak chci radši toho s tou squashovou raketou a golfovými holema, než toho, co mi tam smrdí u toho v 10 večer. Že tím, že tam smrdí u té klávesnice v 10 večer, mi říká, nejsem efektivní, nestíhám, nemám dost času. Doma mám děti a rodinu a ty nevidím, protože tady to nestíhám. Jinými slovy, moje jednání nemá účinnost. Pro mě je to první kvalifikace na toho okamžitě propustit. Protože takový člověk je pro mě strašně drahý. Nemůžu přece mít ve firmě někoho, kdo nestíhá. Člověk, který nestíhá, víš, kolik mě bude stát peněz, když on nestíhá? Já potřebuji někoho, kdo stíhá. Já potřebuji dokonce někoho, kdo stíhá v pohodě. Úplně v klídečku. V Čechách je jedna nejmenovaná veliká firma, jedna z 5 největších firm na světě, kde běhají po chodbách. Normálně ta firemní kultura znamená, že oni jako s těma šanonama běhají po chodbách, asi jako aby ušetřili ty vteřiny času. Jako, to považuji za naprostý vrchol pomatenosti. A teďka, jako, když jdeš pomalu, tak to znamená, jako, že se úplně asi neidentifikuješ s naším firemním posláním. Jo? Prostě svět je plný šílenců. Dynamika a síla se rodí z klidu a z ticha. To další téma, který jsem si vybral, je téma, který mě cvrnklo
přes mysl tady při jedné konverzaci před chviličkou v restauraci, tak jsem to teda jako jenom napsal do PowerPointu, jo, abyste neřekli, že nemám žádnou prezentaci. A to téma je, že problém se nevyřeší na úrovni, na který vzniká. Jo, já se jenom zeptám, do kolika mám mluvit? Ví to někdo tady? Jo. Je tady někdo, kdo to ví? Jo, vy jste... Ještě 3/4 hodiny. No, tak, dobře. A... Problém se nevyřeší na úrovni, na který vzniká. Je nesmírně důležitý prozření na té naší cestě k úspěchu. No tak to ještě sundám sako na 3/4 hodiny. A je nesmírně důležitý prozření na té naší cestě k úspěchu, protože my se často snažíme řešit ty problémy, ty věci, které se nám nelíbí, tam, kde je vidíme, tam, kde jsme na ně narazili, jinými slovy, tam, kde vznikly. Jo? To znamená, hádáme se o tom furt dokola dál a dál a čekáme, kdy se teda jako dohádáme. Zatímco řešení se nalézá na jiný úrovni. A o tom já chci teďka promluvit. Co to znamená na jiný úrovni? Řešení se nalézá totiž na úrovni, kde ten problém již nevzniká. A k tomu musíme porozumět tomu, že to není tak, že problém je anebo není někde venku. Problém my neustále vytváříme. Můžu dát jiný příklad? Řekněme, že máte nádor v těle. No dobře, to je negativní. Dobře. Cokoliv s tělem, co se vám nelíbí. Je to tak, že tam, nebo tam teda, ale tam někde venku, jo, to je těžký takhle ukázat, ale tam někde venku je nádor a já s ním bojuju, a nebo je to tak, že já ten nádor neustále tvořím. Je to tak, že nemám peníze a snažím se změnit to, že nemám peníze, a nebo je to tak, že já neustále tvořím chudobu. Je to druhý. Ty buňky v těle se neustále obměňují, je to tak? To znamená, i ta buňka v tom nádoru nemůže žít věčně. Souhlasí i paní doktorka? Je to tak? Musí se znovu vytvořit, je to tak? Neustále se musí obnovovat. I každá kožní, i každá oční, i každá nádorová. Je to tak? To znamená, vy ji musíte znovu obnovit, znovu s tím chybným programem. Dává to smysl? Musíte znovu vytvořit tu nemocnou. Chápeš něco, myslím? Vy musíte i pro zítřek zase vytvořit, že nemáte na složenky. To není tak, že nemáte na složenky a máte to furt sebou, dokud se toho nezbavíte. Vy si tvoříte každý den, já si tvořím každý den, to znamená, zítra se zase musíte postarat o to, aby ani zítra jste neměli na složenky. No a to my některý úspěšně děláme den za dnem a velmi se nám to daří. Jo? Postarat se o to, že zase znova o mě žádná ženská nezavadí, zase znova se postarám o to, že nemám na složenky, zase znova se postarám o to, že mi zase nezaplatili fakturu a podobně. A to my umíme revytvářet neustále, pořád dokola. A když porozumíme o všem tomuhle z tomu, tak tam je klíč k uzdravení. Když pochopíme, že my to tvoříme, tak řešení není to zlikvidovat, bojovat s tím, přemoct to. Řešení je přestat to vytvářet. A cítíte ten rozdíl? 10 vteřin na hluboké zamyšlení. Cítíte ten rozdíl? Mezi tím bojovat s něčím, potlačit to, eliminovat to a zbavit se toho. A mezi přetlačit to, zvládnout to, konsolidovat to, spacifikovat to. A mezi tím přestat to vytvářet. Co je pro vás pohodlnější? Co vám zní líp? Co by se vám víc chtělo? Přemoc to, přeprat to? A nebo to přestat vytvářet? Co zní jednodušejc? Co ti zní líp? To druhý, že jo? A tam je celý klíč. Přestat to vytvářet. My si myslíme na jedné úrovni, že problém třeba, ať jdeme zase jinam, už od těch nádorů, partnerský vztahy. Jo, to je taková horká půda. A on jí čte SMSky, jako jo, jak to je, a ona občas kontroluje, poslouchá zpoza dveří, s kým si telefonuje a na ulici kouká, jestli náhodou
po někom se neotáčí hlavou, jo? A pozeptá se kolegy, co dělal na podnikovém večírku. Chápete, co myslím? Tak tam je nějaký problém. A na téhle úrovni ten problém nelze vyřešit. To znamená, s tímhle myšlenkovým nastavením můžete nosit důkazy, můžete přesvědčovat, můžete volat svědectví, můžete cokoliv. Můžete s ní sedět každý večer doma u televize a nehnout se odtud. Ale nebude tam řešení na té úrovni. Protože na té úrovni, kde ten problém vzniká, tedy tam, kde je přítomná ta žárlivost, která zatím stojí, řešení není. Zatímco řešení je velmi jednoduchý. Stačí se posunout na úroveň bez žárlivosti, kde ten problém už nevzniká. Vidíte ten rozdíl? Na úrovni, kdy já najednou přestanu mít partnera na to, abych měl hromosvod pro svoje frustrace a špatné nálady, kdy nemám už partnera jenom ze strachu o to, že bych byl sám a co budu dělat na starý kolena, kdy ho nemám jenom proto, že máma chtěla, abych se vdala nebo oženil, kdy ho už nemám jenom proto, aby jsme společně utáhli nájem nebo hypotéku, nebo na té úrovni prostě, že se jenom bojím být sám se sebou. To znamená, že mám toho druhýho jako řešení svýho strachu. Což mimochodem má většina lidí, jako ve většině vztazích, jo? To si přiznejme. Tak když měním tuhle tu úroveň na úroveň, kde jsem sám se sebou šťastný. Jaký by to bylo být sám se sebou šťastný, že jo? Jako fajn, když mám partnera, fajn, když mám peníze, fajn, když mám kariéru, fajn, když jsem hezký, fajn, když, ale sám se sebou jsem šťastný. Tak ve chvíli, kdy jsem sám se sebou šťastný, a nepotřebuju vnější oporu pro to, aby jsem byl šťastný, kdy to štěstí je uvnitř. Tak v tu chvíli přestanu žárlit. Dává to smysl? Přestanu žárlit. Přestanu mít potřebu někoho vlastnit, přestanu mít potřebu někoho ovládat, přestanu mít potřebu někoho manipulovat, protože většina partnerských a manželských svazků je velmi charakteristická ovládáním, vlastněním a manipulací a kontrolou. Souhlasíte s tím? Můžu jenom poprosit, jestli zvednete ruku, když se podíváte do svého okolí, na svoje známí, kamarády, lidi, který znáte, jestli můžete skutečně mi potvrdit, že většina vztahů, který vidíte ve společnosti, jsou charakterizovaný tím, že tam je vlastnění, ovládání, manipulace a kontrola. Souhlasí, zbytek je línej zvednout ruku. Děkuju moc. A je to tak? Je to tak. A jakmile já opustím tuhle platformu, tedy tuhle úroveň, a posunu se na úroveň, kde to tak už není, no tak nemusím číst SMSky a problém je pryč. Vidíte? Dává to smysl? Byl to dobrý příklad? Toho, že problém se nevyřeší na úrovni, na který vzniká? Na úrovni, na který vzniká ta chudoba, tedy s těma představama, který mám, který mě dostali do chudoby, nemůžu zbohatnout. To znamená, dokud mám představu, že bohatý lidi jsou svině, dokud mám představu, že peníze kazejí lidi, dokud mám představu, že není úplně fér tady si cpát břicho, když jsou v Africe hladoví děti, dokud mám všechny tyhle představy, je nesmírně těžký zbohatnout. A já se můžu snažit, takže budu dělat víc schůzek a víc telefonů a víc makat a změním zaměstnání a zkusím jinou firmu a nic. Protože na té úrovni to řešení není. Lidi si myslí, že to řešení je na té úrovni. A tak jde vyměnit chlapa. A má druhýho stejnýho. Bývá to tak? Tady i paní psychiatrička kejve, je to opravdu tak? A má druhýho stejnýho. A pak má dalšího stejnýho. Spousta ženských se hrozně diví, že už se po čtvrtý vdala a on jí zase mlátí. To je její podvědomí, to je velmi nepopulární, co teďka řeknu, ale to je naše podvědomí nastavení a její podvědomí nastavení, který tohle volá. Ona přijde na party, rozhlídne se a říká, tamhle ten vypadá, že by mě mohl pěkně rozbít hubu. Jdem se seznámit. Což si samozřejmě vědomě nikdy nepřizná, protože vědomě říká, no já doufám, že tenhle ten už jako bude jiný. To je to, co povídá kamarádkám, že jo? Ale to není to, co skutečně přivolává. A my žijeme v těchto modelech, proto jsme v situacích, ve kterých jsme. Ne, že ty situace jako nějak sami přišly a my už čekáme, až to konečně pomine. Dává to smysl? To je ten princip zevnitř ven. Tedy, že vnější svět, v kterém žiju, je reflexe mýho vnitřního světa, který tvořím uvnitř. To, co pozoruju venku, je uvnitř. Jung říká, kdo se dívá ven, ten sní. Kdo se dívá dovnitř, ten se probouzí.
Protože kdo se začne dívat dovnitř, se začíná probouzet a začíná rozumět tomu, kde je kořen věcí. Kdo furt kouká do peněženky na to, kolik má peněz, tam nikdy nic neodhalí. Kdo zavře peněženku a nechá jí bejt a podívá se dovnitř, kolik má peněz, může být na cestě vybrat si chudobu anebo bohatství. Protože my to tvoříme zevnitř. A na té úrovni, na který problém vzniká, se ten problém nedá vyřešit. Protože tam řešení se nenalézá. Ta úroveň totiž ten problém vytváří. Když se posuneme na úroveň, kde ten problém už nevzniká, tak on prostě přirozeně zmizí. To znamená, uvědomme si, že my nemusíme s problémama bojovat. My nemusíme věci přetlačovat. My nemusíme věci jako zvládnout. Dává to smysl? My je potřebujeme přestat vytvářet. Protože je to chyba v tom vnitřním kódu, která tvoří nádor. Protože ona ho pořád tvoří. Já to ještě jednou zopakuju, kdyby to někdo nechyt. Není to tak, že tady je nádor. A teď co s ním? A bude tam i zítra, a bude tam i pozítří, a my teď přemýšlíme, jak ho přeprat. Tak to není. My ten nádor musíme znova a znova vytvářet. To znamená, někdy je chyba v softwaru, který dělá to tělo. Je to tak. Někdy je chyba v softwaru, který ovládá štítnou žlázu. Někdy je chyba v softwaru, který reguluje hladinu krevního cukru. Někdy je chyba v softwaru, který se stará o srdeční tep. Někdy je chyba, protože věříte tomu, že kód na to, aby to fungovalo správně, tam je přítomný? Jo nebo ne? Ano, některé kódy můžou být poškozený generačně. Proto můžou existovat dědičné nemoce. Proto ty šamani a indiáni se dívají 7 generací dozadu a léčí ten kód mnoho generací zpátky. To zná rodinný konstelace. To je technika, která léčí ten kód zpátky, nejenom teď ve vás v té vaší DNA, kterou vy si sebou nosíte, ale zpátky, protože odněkud jste ten kód dostali a už nebyl úplně čistý. V originální podobě věříte, že je samozřejmě úplně zdravý? V originální podobě je samozřejmě úplně zdravý. Ten ovládací software, podle kterého se budou tvořit krvinky a kosti, anebo tvořit nebo netvořit nádor. To znamená, oprava toho softwaru, vyčištění jeho, automaticky způsobí, že zmizí ten symptom, že zmizí ten problém. Že zmizí ten problém, který my dnes a denně tvoříme. A stejně tak, není to tak, že tady je chudoba, která visí nad naší rodinou. My každý den vytváříme svoji chudobu. Až ji přestaneme vytvářet, chudoba zmizí. Protože přirozeným stavem vesmíru je hojnost. Přirozená je hojnost. To, co je, když voloupete všechny šlupky úplně uvnitř, je hojnost všeho dost. Je to radost. Je to láska? Je to vášení. Je to naplnění. To je ta přirozenost. A my jsme se od ní odřízli tím, že jsme se nechali infikovat a naučili některé nemocné modely. Jedním z nich je třeba, že jsme se naučili spěchat. Dalším z nich je, že jsme se naučili obávat o peníze. Dalším z nich je, že nás naučili soutěžit o pracovní místo, že nás vůbec naučili soutěžit. Dalším nemocným modelem je, že nám máma řekla, že s tímhle nosem holka nevím, jestli nějaký chlap. A to všechno jsou viry, který do nás někdo zapustil a my s nima žijeme a on poškodil ten náš vnitřní software. Všechny tyhle ty nemoci, kterými se sebou neseme, potom vytváří ty problémy, které se nám nelíbí. Ale řešení není je tam zvládnout. Jo? Proto přece nevyřeší lidi, kteří mají dluhy tím, že si vezmou další půjčku. Takhle jednoduchý to je. Prostě problém s tím, že máš půjčku, nevyřešíš další půjčku. Je to tak? Souhlasíte s tím? Problém s tím, že už tě třetí chlap mlátí, nevyřešíš tím, že se rozvedeš a vezmeš si jinýho, zase stejnýho. Jo? Nebo že ho budeš hledat stejným způsobem jako předtím. Jinými slovy, že zůstaneš stejná, jako jsi byla. Protože, a to opravdu není populární, doufám, že... Máte něco, co byste po mně házeli? Jo, máte, jo? Dobře. Někdo nebude chtít slyšet, no, tak... To, kolik máš peněz, je odraz toho, kdo jsi. Pokud máš problém s tím, že nemáš peníze, nebo naopak toužíš, nebo naopak máš hodně peněz, pokud řešíš peníze, tak to, kolik máš peněz, je odraz toho, kdo jsi. To, jak tě mají lidi rádi, je odraz toho, kdo jsi. To, jak jsi zdravý,
je odraz toho, kdo jsi. Protože nic není venku. A nemůže to být tak, že hodnej, charakterní, obětavý člověk s mentalitou hojnosti a využívající svoje všechny přednosti a talenty, držící se ve vnitřní harmonii, je chudej. Protože to nejde. To, kolik máš peněz v peněžence, je odraz toho, kdo jsi. Ne kvůli vládě, ne kvůli blbýmu šéfovi, ne kvůli firmě, která mě zas nezaplatila, ne kvůli krizi, která je od 2008, ne kvůli eurozóně, ne kvůli tomu, že Slovensko, ne kvůli tomu, že jsem se narodil na dědině, kde je kupa hnoje a 5 popisných čísel, ne protože mi ta matika nikdy nešla do hlavy, ne protože jsem ztratila 10 let s tím kreténem, ne protože můj šéf, ne protože moji rodiče nikdy něco, ne protože jsem utek z vejšky. To jsou věci, které jsou venku. My máme tendenci být se cítit obětí a mít pocit, že to, jak na tom jsme, je výsledek jako, nebo aspoň spolu výsledek některých jako vnějších okolností. Že to jako spolu vytvořilo, jak na tom jsme. Dokud jsme na tom takhle, tak si lžeme do kapsy. To je klamstvo, to je lež. Dokud si myslíme, že to je takhle, tak si lžeme. Je to tak, že prostě kolik máš peněz na kontě a v peněžence je odraz toho, kdo jsi. A jestli chceš mít zítra v peněžence a na kontě jiný číslo, třeba bez mínusu. A někdo vybral klidně stejný číslo, ale bez mínusu. Tak pokud chceš mít zítra v té peněžence nebo na kontě jiný číslo, tak musíš být zítra jiný člověk. A lidi si myslí, ne, já začnu dělat něco jiného. Zasmějte se mnou. To je hrozně vtipný přístup, že jo? Ona zkusí zase jinýho chlapa. A on zkusí zase jinýho zaměstnavatele. A zkusím víc schůzek udělat. To je to řešení, které mají lidi. To není řešení. Pokud chcete mít zítra víc peněz v peněžence, potřebujete být zítra jiným člověkem. Protože neustále podle vibrací, na kterých jsme, k sobě přivoláváme lidi, okolnosti, situace, stavy věcí, i peníze, zdroje všeho typu. A jsme schopni je vidět jenom díky tomu, když vibrujeme na jejich frekvencích. Proto držet se v čisté energii je právě taky součást toho mít tu sílu. Někdo říká, že mám hodně síly, ale já netrávím večer jen tak s někým. Někdo říká, že mám hodně síly, ale já nejím jen tak něco. Někdo říká, že mám hodně síly, ale já nečtu jen tak nějakou knihu. Někdo říká, že mám hodně síly, ale já neposlouchám v autě jen tak něco. Rozhodně ne rádio, aby mi tam do toho plkal nějaký moderátor, který o tom, jak to tady na světě funguje, nemá vůbec šajn. Dává to smysl? Ta úroveň těch vibrací, určitých čistých vibrací, vás pročišťuje a dává vám tu účinnost. Sklidňuje vás samozřejmě vnitřně, ale dává vám tu účinnost. Takže na jakých vibracích operujete, takový lidi potkáváte. Někdo třeba tady žije v tom prostředí našem československým s tím, že prostě, prosím tě, v dnešní době někomu na fakturu, no nejsem blázen. Slyšíte to od některých živnostníků tohle? Prosím tě, dneska na fakturu hotově a nebo nic. Je to tak. Jak to, že já s nikým neuzavírám na nic smlouvy? Je tady někdo z Inner Winner, máme nějakou smlouvu na ten dnešek? Jo? Je tady někdo, kdo mě najímá na školení? Jsou tady lidi, kteří mě najímají na školení, máme nějakou smlouvu? A platíme si předem hotově? Já vůbec neoperuju na těchto z těch vibracích. Obavy a strachu, pojišťování se. A žádný neplatiče nemám. Tak jak je to možný? V tom českém prostředí, kde nikdo neplatí nikomu, kde musíš všechny hlídat. Dává to smysl? My každý žijeme ve svém vlastním vesmíru. My každý žijeme ve své vlastní atmosféře. Někdo žije v tom vesmíru, kde musíš manželku hlídat, a někdo žije v tom vesmíru, kde jsi s dětma partner a nemusíš nad nima být s karabáčem. Někdo žije ve vesmíru, kde je na fakturu ani náhodou. A někdo žije ve vesmíru, já se obklopuju lidma, zákazníkama a dodavatelema, s kterými dohoda na dobrý slovo nebo podání ruky funguje stejně jako smlouva pojištěná nejlepší právnickou firmou. Takže je to o ladění se na vibrace, na kterých chceme operovat, což zahrnuje společnost, v které se pohybujeme. Slova, které říkáme,
mluví o vibraci, na který jsme. Nečistý slova je něco, co já bych třeba rozhodně opustil. Já jsem opustil muziku, která komunikuje nespokojenost. Mně se dřív hrozně líbily takový ty všechny různý styly, od hip-hopu přes metal až po punk, ale pravda je, že spousta muziky, populární posledních desítek let, prostě komunikuje nespokojenost. Je to tak? Mluví o tom, co je na světě špatně, poukazuje na to. A my jim ještě tleskáme. A já tu muziku neposlouchám. Takže já už nechci být na vibracích nespokojenosti. Já se nechci soustředit na to, co je špatně. Ani nechodím na fóra, kde si všichni milovníci Matky Země stěžují na měnové fondy a na Světovou banku a na likvidaci deštných pralesů a podobně. Jo, já v Kolumbii dávám peníze na to, aby se tam mohly budovat centra, které revitalizují a tak dále. Ale nechci být účasten té nespokojenosti. Chápete něco, myslím? Toho problému, jo? Toho vzdoru. Tak to není vibrace, na který já chci být. Proto s takovýma lidma netrávím čas, i když jsou to takový ty New Age lidi, jo? A který jakoby třeba podle mojí knihy by jako ladili se mnou, tak v tomhle tom se mnou vůbec neladí a já s nima netrávím čas. Já nechci být s lidma, kteří proti něčemu bojujou. Dává to smysl? Já chci být s lidma, kteří něco podporujou. Matka Tereza řekla to samý a je to v tom filmu Tajemství, vy jste to slyšeli. Nezvěte mě na protiválečný pochod, pozvěte mě na promírový pochod. Což zní na vědomí úrovni jakoby identicky, ale naše podvědomí umí směrovat výhradně k věcem, neumí směrovat od věcí. To teď nemáme čas vysvětlit, ale povídal jsem to tady na posledním Inner Winner a je to v knize, takže si to někdo možná dočte. Naše podvědomí směruje výhradně k věcem, neumí směrovat od věcí. A v tom je celý ten háček, protože přemýšlí v intencích emocionálních impulzů a imaginací. A to teď, kdo nechápe, tak se nesnažte teďka pochopit, to se cvakne někdy jindy, teď na to není čas, ale my umíme směrovat jenom k věcem. To znamená, promírový pochod je něco jiného než protiválečný pochod, jestli to dává smysl. Chtít zbohatnout je něco jiného, než se chtít dostat z chudoby. A je v tom diametrální rozdíl. To znamená, operovat na těch vibracích, které jsou ty, které budou přivolávat do života to, co chceme, je klíč. A to začíná ráno, když se probudíte, přes to, s kým telefonujete, co posloucháte v autě, s kým jdete na obědovou přestávku, jaký slova říkáte, nad čím se zabýváte, jaký časopisy čtete, a co si dáte na screensaver na monitoru, jestli čtete nebo nečtete zprávy na internetu, s jakýma lidma četujete na sociálních sítích, o čem se večer doma bavíte a jestli pustíte televizi. To prostě je celý. Klima, v kterým se vznáším, jsou vibrace, na kterých operuju. Já si třeba nedokážu představit, teď to nemyslím zle a nechci se vůbec nikoho dotknout, ale řeknu to na rovinu. Nedokážu si představit, že bych jako fungoval na vibracích běžné populace. Nedokážu si představit, že bych koukal na televizi. Nedokážu si představit, že bych poslouchal rádio. Nedokážu si představit, že bych vedl běžný planý konverzace u kafového automatu nebo v tramvaji o těch nesmyslech, o kterých se lidi baví. Připadal bych si, že mě dali do prasečáku. Prostě nejsou vibrace, na kterých... To jsou příliš hrubý vibrace, jestli to dává smysl. Příliš hrubý vibrace, na kterých nechceš být, protože cítíš, že to je velmi vysilující. To tě vyšťaví. To bych zítra měl syndrom vyhoření z toho. Zítra by mě odváželi někam k tobě. Dává to smysl? Že na těch vibracích, ježišmaré, na těch by to Jera se nezvlád ani náhodou. Protože to není tím, jaký jsem nebo kdo jsem. To je tím jenom, čím jsem se obklopil. Tam jsem se naladil, jestli to dává smysl. Problém se nevyřeší na úrovni, na který vzniká. Řešení je v tom posunout se na úroveň, kde ten problém už vznikat nebude. A to je úplně něco jiného. To znamená, je problém v tom, že on furt kouká po ženských. A nebo je problém v tom, že já pořád potřebuji někoho kontrolovat, vlastnit a manipulovat a ovládat. Protože když se posunu na úroveň, kde nepotřebuji někoho vlastnit, ovládat, manipulovat, na úroveň, kde nemám strach, že zůstanu sama, na úroveň, kde nepotřebuju, kde nejsem závislá, na úroveň, kde se nebojím, co by si řekli lidi, co by řekli holky v práci, ježišmarja, naše máma, ta by z toho měla infarkt. Chápete? Když se posunu na úroveň, kde již nejsou tyhle myšlenkové modely, tak problém přirozeně odezní a je to v pořádku. A to je jediný způsob, jak vyřešit problém. Jediný způsob, jak vyřešit problém s insolvencí, s tím, že nemáme peníze, je posunout se na úroveň, kde už chudoba nebude vznikat. Jediný způsob, jak vyřešit nádor, je posunout se na úroveň, kde již nádor nebudeme znovu vytvářet. Dává to smysl?
Další téma, který jsem si vybral na dnešek, je nesmírně zajímavý, protože speciálně na festivalu, jako je tenhle, se potkávají různý typy lidí, jo? A čtou různý typy literatury. Na jedné straně je to ta literatura typu Napoleon Hill, Ockmandino, Jack Canfield, Donald Trump, Robert Kiyosaki a spousty dalších, který jsem četl celý život. Nazývejme to souhrnně literatura úspěchu. Jenom prosím vás, mi zvedněte ruku, kdo z vás aspoň něco z toho, co jsem teďka jmenoval, ví a tuší, o jakou literaturu se jedná. No super, no tak byste tady nebyli, kdybyste to neznali, jasný. A na druhé straně je to ta literatura duchovní a teďka zase má svoje i moderní, i svoje starobylý podoby. Starobylý podoby budou ty prastarý texty, jako je Bible, Bhagavad Gita, Dhammapadam a všechny různý zdroje moudrosti, které jsou tady po staletí nebo po tisíciletí. A moderní verze bude Eckhart Tolle, ticho promlouvá, nebo moc přítomného okamžiku, nebo Don Miguel Ruiz, 4 dohody, nebo Ihalea Kalahju Len, Ho'oponopono, třeba knížka Svět bez hranic a všechny různý moderní duchovní knihy. Víte, o čem mluvím? Jo, jenom zase takhle jako lehce mě naznačte, kdo jako tuší. Já vás nechci buzerovat, furt zvedat ruku, ale mě to moc pomáhá rozumět tomu, jak jsme tady naladěni. A někdy mají lidi pocit, že to, co je v té jedné literatuře a to, co je v té druhé literatuře, je někdy v kontradikci. Zažili jste to? Ano. A jednoduchý příklad, aby všichni věděli, co myslím. Tam jedný vám řeknou, musíš mít cíl, přesně vědět, kam se chceš dostat. Jo? Musíš ten úspěch potřebovat, musíš proto dýchat, musíš to držet za pačesy, musíš to tam dorvat v zubech, musíš to vydržet, musíš zatnout a nesmíš to nikdy vzdát. Je to tak. A tady vám říkají, nic neplánuj, neměj žádný cíle, plyň s proudem, nech se unášet intuicí každý další vteřiny. Jo? Očekávání je hrob úspěchu. Nic neočekávej. A teďka to lidi čtou a říkají si, tak jak teda? Zažil někdy někdo? No. A teď jak s tím, že jo? Teď co teda? Mám si teda ty cíle dát, nebo se mám na to vykašlat a čekat, co přijde, že jo? Různý věci jsou, anebo už zase nejsou, pravda, na různých úrovních. To je takový trapný slide, který jsem vytvořil nahoře v kavárně, jo? Ale a různý věci jsou, anebo už nejsou, pravda, na různých úrovních. To znamená, co platilo někde, už platit jinde nebude. Mně se líbí to buddhistické rčení, že učení má být jako vor. Slovenský je vor jinak, že jo? Plč, no to jsem koukal, viď? Se mě lidi na Facebooku ptali, co je to ten vor. Plč, víte, co je plč? No? Takže učení má být jako plč. A to znamená, že my na křídlech určitého učení nebo na tom plavidle určitým překonáme nějaký vody, někam se dostaneme a potom co uděláte s vorem, s pltí? Máte několik možností. První možnost je, že si ho vezmeš na záda, ten vor, protože co víš zase, až přijdeš zase znova někam k řece nebo k jezeru, že by se mohl hodit, že jo? Tak se ho pěkně hodíš na záda, půjdeš s vorem, jo? A kdyby náhodou byl zase potřeba. Jo? Nebo ho tam necháš. Co si vyberete? Přesně tak. Jediná možnost je ho tam nechat, protože my nevíme, co bude zítra. Vor, plť, slouží k překonání, nikoliv k podržení. Říká to buddhistické rčení. A to je ono. Protože my nevíme, až přijdeme k další vodě, tak tam bude třeba most. Nebo tam bude převozník. Nebo tam už bude vor. Bude tam nová výzva. Bude tam nová situace. A nový řešení pro novou situaci. A my lpíme na těch starých učeních a držíme se jich zuby nehty a to se často starých funkčních. Protože vor se nepotopil. Krásně mě převez přes tu vodu, takže prosím vás, nic proti voru. Vor splnil svůj účel. A my lpíme na těch starých učeních, zdůrazňuji funkčních učeních, funkčních, dobrých. A teď se jich držíme zuby nehty v budoucnosti. A divíme se, že to už znova nejde. Dává to trošku smysl? Mám dát konkrétní příklad? Time management.
Jednoduchý příklad. Někdo si během své obchodní kariéry vytvořil nějaký systém organizování svojí agendy. Času, schůzek, úkolů a tak dále, svého fungování, odpočinku. A má na to perfektně vypracovanou time managementovou agendu s určitýma principama. Jo? Den je nejlepší naplánovat si ráno. Někdo zase říká, hele, v předvečer je to nejlepší. Jo? Někdo vám zase řekne, hele, chce to aspoň jednou týdně si sednout a jako opravdu se od čeho odpojit a pořádně se nad tím jako zamyslet, mít ten odstup. A někdo vám zase řekne spousty rad. Jo? A někdo má rady na to, co s nově příchozím úkolem. A někdo má rady na to, jak si srovnat věci na stole, abyste byli efektivnější. I na to jsou školy time managementový. A my máme nějaký přístupy, které jsme si osvojili a oni fungovali. A my si jich tím pádem tvrdošíně držíme. V tomhle případě muži k tomu mají ještě větší sklon než ženy. Lpět. Jo, prostě jako co fungovalo, neměnit. To je typický jako mužský model myšlení. A zvlášť ještě pokud jsme v té energii, když bychom si tady rozdělili svět na ty choleriky, melancholiky, sangviniky, flegmatiky, těch lidí, kteří nemají rádi změnu. Jo? No a třeba v tomhle případě to bude ten kvadrant těch melancholiků, jo? I třeba flegmatiků. A taková ta pomalejší dynamika, která nemá ráda změnu. Tak tyhle lidi lpějí a jsou fixovaní a mají drápy zaťatý do toho starého učení. A najednou se diví, že to nejde dál, protože za sebou vlečou ten vor, jo? Že vědí, že vor se může hodit. Dává to smysl? Jiný příklad. Time management. Jo, a teďka. Vaše nová výzva v novém podnikání, v novém směru, který jste nastolili, může být právě přestat úzkostlivě plánovat diář. Jenže vy se bojíte. Protože si pamatujete, že když jste neplánovali, tak jste měli u dveří exekutory. Pak jste to všechno naplánovali a dostali jste se z toho ven. Ale my musíme každý den se dívat na to, co bude odpovědí pro zítřek. A nejlepší odpověď pro zítřek může být taky, že přestanete plánovat úzkostlivě svoji agendu. Dává to smysl? Zacházení s penězma. Možná někdy to bylo vést si budget, rozpočet a evidovat všechno nad 2 eura, co utratíte. Jo? Všechno zapisovat, mít na to přesný mantinely, jo? A hlídat to, aby jsem se konečně z toho svrabu finančního dostal. A někdy může být výzva úplně se uvolnit a jít se rozmazlit. A jít si koupit ten drahý krém. Protože celý život jsem utrhávala si od huby kvůli rodině a teď si půjdu koupit ten drahý krém a budou jíst chleba s máslem příští týden. Jo? A nebo ta výzva může být uprostředka největšího tlaku a stresu, kdy se firma hroutí. Já si nedělám legraci. Vzít peníze a koupit dovolenou a zmizet. Jako vážně. Jako vážně. Znovu, problém se nevyřeší na úrovni, na který vzniká. Na té úrovni, co se tam s tím trápíš každý den. Bereš ty telefony, máš ty křeče v žaludku, zodpovídáš ty e-maily, prosíš o trochu času. Na té úrovni jsi to zkoušel už docela dost dlouho. A jestli jsi to doved tam, kam jsi to teďka doved, co si myslíš, že se stane za příští týden jako novýho světoborního? Bude to zase o týden horší. Je to tak? Teď když budeš toho chlapa hledat zase stejným způsobem, jako ty minulý 3 násilníky, jakýho si myslíš, že najdeš po 4? Takže řešení uprostředka kolabujícího všeho, odletět na dovolenou, může být úžasný řešení. Samozřejmě, že chápu, že majoritě populace tohle nedává žádný smysl, protože jsou naučený se obávat a jsou naučený válčit s věcma. Proto taky nedosahují výsledků, že jo. Ale proto se trápí, že jo. Proto celý život dřou a nikdy nic nemají, že jo. A vedle jsou lidi, kteří si jenom cestují a dělají, co je baví a stávají v kolik chtějí. Já v životě nenařizuju budíka, pokud nemám brzo ráno letadlo. A oni nařizují budíka každý den, že jo. A někdy to může být řešení. Dává to smysl? Že to, co na jedné úrovni platilo, na jiný úrovni nemusí platit. Ještě dám další příklad. Na jedné úrovni z těch knih osobního růstu si ty lidi přečetli o té životosprávě, jo? A řeší antioxidační kapacitu všech potravin, balans proteinů, karbohydrátů a lipidů v jídle. Řeší samozřejmě i příslušní fytofaktory, vitamíny a minerály, které v tom jsou kilojoulovou hodnotu. Taky hodinu, kdy jíš, množství porcí, který máš, jak moc je to bio a který éčka v tom nemají být. A na druhé úrovni se pak dozvíš, že Svamírám Kripálu, kterýho jsem tady měl na návštěvě a v České republice předloni,
jí 30 let jenom brambory. Jenom brambory, prosím vás, znamená jenom brambory. Doplňující otázka, jestli ještě něco jiného? Ne, jenom brambory. A tak je úplně zdravý, je mu 70, nevím kolik, jo, ono se to na těch svědcích moc nepozná. Chápete? Tak kde je pravda? Je to všechny ty moderní poznatky o nutričním potřebách organismu? A jak to, že teda někdo jenom, jo a pozor, jak to, že teda jako prej, no teď nevím, jestli tomu věříte, jo, kdo chce, ať se tomu věří, kdo ne, jo, včera jsou to nemusíte spojovat. Prej jsou lidi, co nejedí. Jenom se zeptám, jo, je tady někdo, kdo věří tomu, že by byl někdo, že by byli lidi, co nejedí? Vidíte, i tací šílenci tady jsou, kteří věří tomu, že někdo nejí, no. Já taky věřím, že jsou lidi, kteří nejedí. A hlavně mi to nepřipadá vůbec divný, představte si to, že mi to vůbec nepřipadá divný. Dobře, nechme stranou, jestli někdo jí nebo nejí a vezmeme si toho, co jí jenom brambory. To snad možná jste schopni uvěřit. Tak, kde je teda pravda? To je ten slide, o kterém teďka mluvím. Na jedné úrovni něco je pravda, ale na další úrovni už to pravda není. Na jedné úrovni dává smysl hlídat si rozpočet rodinných financí a výdajů a všeho, aby se z toho dostal. A na další úrovni může být nejvíc osvobozující nechat rozpočet být a jít utrácet. Na jedné úrovni je důležitý time management a držet to pod krkem. A na další úrovni to může být právě uvolnění úplný a jet na dovolenou. Dává to smysl? My nikdy nevíme, co je pravda na který úrovni. Na jedné úrovni je to dávat si cíle, na druhé úrovni je to žít s inspirací a plavat s proudem. Protože na různých úrovních stejná věc někdy je pravda a někdy není pravda. Proto se nemůžeme s lidma přijít. Kdybyste Jirasu sestříhali ze všeho YouTube a ze všech nahrávek a seminářů, no tak byste dokázali vystřihnout rčení, který si tak přímo protiřečej. Úplně přímo proti. Na jedné straně vám řekne, je to tak, a jinde vám řekne úplně o té stejné věci, že to je úplně přesně naopak. Protože prostě věci nejsou na stejných úrovních pravda stejným způsobem. Dává to smysl? To znamená, my nemůžeme si myslet, že když už jsme něco objevili, že jsme něco objevili. Protože existuje jenom jediná konstanta. Že zítra bude všechno zase jinak. Že zítra bude všechno zase úplně jinak. Což je velmi deprimující pro naše ego, protože nám se hrozně líbí jako mít pocit, že už jsme to ošéfovali. Že už to máme pod palcem. Jenže ono zítra bude všechno zase jinak. Dnešní svět užije takovýhle lidi, jako jsem já. Já nevím, kauče, motivační speakery, mentory, já nevím, jak se tomu říká. Kdo ví, jestli je zítřejší svět bude potřebovat? Chápete? No a co? No a co? Je to dobrodružství života každou vteřinu. Proto ta projekce do přítomného okamžiku má tak velikou hodnotu. Protože někdy to, že si lidi dávají cíle, je naopak kontraproduktivní nebo naopak oslabující v tom, že je to fixuje a projektuje do budoucnosti. To znamená, zapomínají být šťastní teď a čekají na to, co bude zítra. A už tam chtějí být. A pak prožijou celý život v tom až. Až dodělám výšku, no tak už to bude lepší. Hele, až se teďka konečně přestěhujeme na vesnici, tak už to taky nám trošku až teďka děcka odejdou na intro, no tak to už bude taky lepší. Víš co, až se naučím angličtinu, tak už to bude samozřejmě úplně o něčem jiném. Hele, až už budeme mít po svatbě, tak už až se teďka rozvedu, tak už to samozřejmě bude úplně o něčem jiném. Víš co, až konečně mě povýšej, tak už taky, až doplatíme hypotéku, no tak to samozřejmě už bude zase po Velikonocích, víš co. Teďka ještě před Vánocemi a po Vánocích už bude, hele, po létě už to samozřejmě bude úplně jiné. To říkají lidi furt. Slycháte to? Až. Já tomu říkám syndrom až. Až. A oni prožijou celý život s tím, že jako, už se blízká na ty lepší časy, jako už zítra budou šťastní. Až je jednou pohřbí s tím, že už jako zítra měli být šťastní. Už to bylo na spadnutí, člověče. No. Prostě víš co, jako, celý život jako čekají a teď zrovna prostě přijde ta zubatá, zrovna teď, když už prosím tě, to bylo na dohled. A v tomhle prožijou lidi celý život, v tomhle syndromu až. Slyšeli jste ty příklady, který jsem říkal? Všechny z něj lidem smysluplně. Je to tak? Až mě povýší, až doplatíme hypotéku, až se odstěhujem do města, až se odstěhujem na vesnici, až se rozvedu, až se vdožením, až dodělám vejšku, až se naučím anglicky, až děcka odejdou na intro, až budu v důchodu, tak na to budu mít čas. Je to tak? To říkají lidi pořád.
A ty cíle někdy projektují lidi do budoucnosti a právě způsobují to, že nežiju teď a žiju až zítra. Dává to smysl? A to není úplně zdravý, protože to kouzlo je vždycky teď. Ten magický moment, ta radost je vždycky teď. Radost není zítra. Nemůže být zítra. Radost je jedině a výhradně teď. To znamená štěstí, být šťastný, lze realizovat pouze teď. Pokud žijete v představě, že budete šťastní zítra, až se něco, tak to je nesmysl a nikdy šťastní nebudete. Jediná možnost, abyste začali být šťastní, je, že uděláte a budete šťastný teď tady v sále na Inner Winner v tuhle vteřinu. I z Jira jsou na pódiu. A i teď. Jediná možnost. I teď s těma složenkama. I teď s těma obálkama s modrým pruhem. I teď s těma rozvodovými papírama, co jsou doma na pijáně. I teď s tím snímkem rentgenovým, s tím rakovinovým nádorem. Schválně říkám něco hroznýho. I s tím, že vám včera vyhořel barák. Prostě teď je jediná možnost. A kdo tohle pochopí, že teď, tak teprve si může dávat efektivní cíle, protože už na nich nebude lpět, nebude na ně fixovaný a nebude k nim připoutaný, jestli vám to dává smysl. Nebude čekat, až si koupím Ferrari, nebude čekat, až už konečně ta firma poběží sama, nebude čekat, až už konečně se přehoupneme přes kritické množství zákazníků nebo penetraci na trhu, nebude čekat až splatíme dluhy, které jsme si půjčili do začátku peníze. A jakmile přestane na tohle čekat, pak má smysl dávat si cíle a můžou být velmi efektivní. Ale až bude žít přítomným okamžikem. Říká se přivonět ke květinám po cestě. Že mnoho lidí se žene, už aby tam byli, ale ten cíl je... Vidíte tam tu květinu? Cíl je přivonět ke květinám po cestě. Cíl je užít si tu cestu. Že stejně jednou nás to zastaví někde na té cestě. Jednou bude nějaký cíl, kam už nedojdete. Je to tak? Jo nebo ne? Je tady někdo, kdo tady bude věčně v tomhle těle tady? No. Nikdo. Jednou stejně už nedojdete do cíle. Takže jediný smysl dává užívat si tu cestu. Celá karma yoga, třeba v Indii, kde jsem teďka byl zrovna měsíc a půl, vy znáte Eat, Pray, Love, jíst, meditovat, milovat. Julia Roberts. Viděli jste? Četli? Jak jela do toho ashramu do Indie, tam tím rejžákem drhla tu podlahu v tom nějakém chrámu, tak ona jí drhne, dostane se do třetiny první den, druhý den udělá druhou třetinu, třetí den udělá třetí třetinu a co udělá čtvrtý den? Vrátí se zpátky a zase udělá první třetinu, potom druhou a furt dokola. To je práce, která nemá žádný konec. Evropan by z toho zcvoknul. Protože my jsme zvyklí, že práce je nutný zlo, aby jsme už dosáhli výsledku. Jo? To znamená, chlapi dělají o víkendu na chatě nebo na chalupě a na to kolečko, na ten trakař naloží co nejvíc. Už aby to měli hotový, aby si ve 3 hodiny odpoledne mohli konečně sednout a dát si to pivo. Takže práce je nutný zlo k tomu, aby jsme dosáhli výsledku. Chápete, co myslím? Zatímco při takovéhle práci, která je do nekonečna, furt dokola, kde nevidíš žádný cíl, tak najednou přijde to, že si na to kolečko, na ten trakař naložíš jenom tolik, kolik uvezeš, aby si zítra se taky ještě pohnul, je to tak. A až si naložíš tolik, kolik uvezeš a půjdeš tempem, který je příjemný, tak najednou přitom uslyšíš zpívat ptáky a uvidíš západ slunce. A to je ten rozdíl, kdy tě baví ta cesta, kdy tě baví ta práce a to my neznáme. Proto je pro nás nesmírně frustrující, pokud máme dělat práci, která nemá konec. Mimochodem to je krásný, to si zkuste. Zkuste si práci, která je nekonečná, která nikdy nebude mít žádný výsledek. Protože my jsme naučeni, že to je nesmírně frustrující. Protože my jsme se naučili dělat všechno jenom kvůli výsledkům. My jsme se odnaučili nebo nenaučili radovat z té práce jako takový. Jak by ta práce mohla být dobrá, když ji neděláš s radostí? Vždyť ty předci říkali, že to řemeslo musíš dělat s láskou. Je to tak? Jak by ta práce mohla mít výsledek, když ji neděláš rád? A jenom chceš už, aby bylo hotovo. To nejde. Ale mluvíme o tom, že něco na určitý úrovni platí a na jiný úrovni už neplatí. Nebuďme fixovaní na ty učení, které jsme se naučili o time managementu, financích, vztazích a úspěchu, o čemkoliv, protože zítra to už nemusí být pravda. My nemůžeme říct, že něco tak je nebo tak není. V různých fázích života a v různých oblastech života je to různýma způsoby. Možná máte oblast života, kde ještě potřebujete si přesně stanovovat cíle a přesně to držet pod krokem a mít ten rozpočet nebo ten plán.
A v některých oblastech už jste schopný to uvolnit a vznášet se s tím proudem. A to je celý rozdíl. Mám velmi důležitou věc, kterou jsem nechtěl přeskočit, a protože se nám posunuje čas, tak chci říct o tom. To je zase slide, který jsem stvořil před chvilkou. Chci mluvit o komplexním přístupu. Ale to zabere víc minut než 2 minuty, takže já se zeptám, jestli můžeme přetáhnout pár minut. Jo? Můžeme? Můžeme? Ano. Není tady něco, co začíná teďka rovnou v celou hnedka? Tohle je nejdůležitější z těho, co dneska probíráme. Tak, jenom se nadechněte, protože já vím, že to je taková palba celou dobu. Tohle může skutečně někomu pomoct. Úplně popravdě si myslím, že tady jsou v sále lidi, kterým tohle od dneška může změnit život. Doposavadní fungování, otočit na úplně jiný fungování. A celý, o čem to bude, je velmi jednoduchý a nejlíp to pochopíte na pár příkladech, který vymyslím za chvilku. A je to o tom, když řešíte nějaký problém, nějakou situaci nebo něco, co se vám nelíbí, tak kromě toho, že to nechcete řešit na úrovni, kde to vzniká, tak to chcete řešit komplexně a neopomíjet ostatní věci. Co tím mám na mysli? V době, kdy jsem třeba neměl peníze a jako měl jsem pocit, že furt válčím finančně, a to trvalo spoustu let, tak jsem jako nejevil zájem o ostatní věci. Mohli byste mě tahat, jít si zacvičit tai chi, nebo na Bikram jogu, nebo si zaběhat, nebo si aspoň zameditovat, nebo si ráno zacvičit doma, nebo udělat pár kliků. A já jsem o to neměl zájem. Já jsem věděl, jako, že samozřejmě musím začít jednou cvičit. Ale jako, hele, prosím tě, teď tady mám ty složenky, že prostě teď mi dej pokoj, mám tady obálky s modrým pruhem, exekutory u dveří, soud na krku, takže prostě teďka v klidu, jo, pak budeme cvičit každý den, to já vím, že to je důležitý, jo, stravování, jasně, že nemůžu žrát celý život bagety po benzínkách, rozumím tomu, já se budu dobře stravovat, ale prosím tě, teď mi s tím dej pokoj. Kdo z vás ví, o čem mluvím? Tak. A teď to, co vám já chci říct, je, že právě v zdánlivě nesouvisejících věcech můžou ležet přesně ty odpovědi, které teďka potřebujete. A budu dávat další příklady. Vy si otevřete tu knížku Úspěchu a tam si přečtete Ukliďte si garáž. Kdo z vás četl, nebo pracovní stůl, kdo z vás to četl nějaký knížce Úspěchu? Jo, znáte to v těch knížkách, jo? Ukliďte si garáž. Já tady nevím, kde mi hlava stojí, manželka mi utíká, jo? Nádor mě zžírá, zaměstnavatel mě chce vykopnout, poslední šance, klienti nekupujou a budu asi uklízet garáž, ne, teďka. Chápete? Proč bych teď uklízel garáž, prosím tě? Máme 3 splátky po splatnosti a budu uklízet garáž, ne? Jenže právě ouha. Jiný příklad. Někdo budete na semináři a někdo vám řekne, s tím bráchou, co s ním nemluvíš 15 let, by ses už měl konečně usmířit. Jo, dobrý, jasný, s bráchou to dáme dohromady, ale teď mám 3 splátky po splatnosti. Že prosím tě, teďka mi dej pokoj s bráchou, 15 let spolu nemluvíme, tak to asi vydrží i 16. a 17. rok. Až nebudu mít splátky po splatnosti, z kterých mi tady stojí hlava, tak se budu usmířit s bráchou. Jenže ouha. Pointa je, takový krásný slide, že my nevíme, který kolečko do kterého zapadá. Já dám jednoduchý příklad. Někdo nám řekne, uklid si garáž, uklid si v kanceláři, uklid si na pracovním stole nebo cokoliv, bordel. A my nevíme, jaký má co s čím souvislosti. Které věci jsou propojené, aniž bychom to věděli. My si myslíme, že rozumíme tomu, co je s čím propojeno, ale nerozumíme ničemu. Nemáme šajn, co je s čím spojeno. Protože, jenom vám chci dát příklad toho, co třeba člověk neví. A protože my většinou nevíme, co nevíme. No tak se to nemůžeme jít dozvědět, že jo. Kdybys věděla, co nevíš, no tak jdeš a zjistíš si to, že jo. Je to tak. Kdybys věděla, hele, tohle nevím, tak půjdeš, najdeš někoho, kdo ti to řekne, otevřeš Wikipedii, kdybys věděla, že to nevíš. Jenže ty nevíš, že to nevíš. A když nevíš, že to nevíš, tak kdo ti pomůže? Když to nevíš, že ti to chybí. Chápete něco, myslím?
Takže ty si myslíš, že teďka by byl nesmysl uklízet garáž, když mám 3 splátky po splatnosti. Ale možná by bylo chytřejší říci, kdo to řekl. Bob Proctor, Jack Canfield, Rhonda Byrne, Louis Hay, Deepak Chopra. Mark Girasol. Tak já to teda udělám. Dává to smysl? Protože potom přijde, a to jenom chci jednu věc vysvětlit, nebudu vysvětlovat, jak na to má vliv usmíření s bráchou nebo 1000 jiných věcí. Jo? Někdo vám řekne, nenoste děravý ponožky a špatný spodní prádlo. No jasně, až budu mít peníze, tak si koupím samozřejmě i pěkný spodní prádlo. Ne. Jestli chcete mít hezký pocit ze sebe a záleží vám na oblečení a kupujete si hezkou košili, potřebujete si koupit i spodní prádlo hezký a ponožky. Jenom vy nevíte, protože vy si myslíte, když to ale není vidět, tak to je snad jedno, ne? Protože to si myslíte, to je váš předpoklad. Protože nevíte, který kolečko do kterého zapadá. Já vím, že to je velmi důležitý, protože vy samozřejmě víte, že máte děravý spodky. Chápete, co myslím? A vy se tím pádem chováte a operujete jako člověk, který musí šetřit na sobě. Dává to smysl? Teď příklad s tím, přijede Mary Diamond a vysvětlí ti, že existují světové strany Feng Shui, tomu se snad nedivíte, že my vnímáme magnetický póly Země, když to vnímá i lišejník, že jo? My jsme chytřejší než lišejník o něco. Ptáci se dostanou do teplých krajin díky tomu, takže my samozřejmě taky reagujeme na ty magnetické póly. A teďka samozřejmě ona vysvětlí, že existují různé strany. Jedna bude strana úspěchu, další strana lásky, další bude strana zdraví, jiná bude třeba strana moudrosti. A náš mozek reaguje jinak při otočení na ty různé světové strany. Tak jako ten pták letí na ten směr, nebo ten lišejník si přesně vybere tu stranu na ten sever nebo kam, tak i ten náš mozek mění svoje fungování. To znamená, mění úrovně hladiny podle toho, jakým způsobem je otočený. To znamená, nemá úplně stejnou frekvenci, když stojím takhle, jako když stojím takhle. Pak samozřejmě dává smysl, když telefonuju s klientem, stát a čelem stát na svoji stranu úspěchu. A až pozveš holku na večeři, posaď si ji tak, nebo sebe posaď tak a musíš vědět, kde je strana lásky. Myslíte si, že já nevím, kde jsou světové strany teďka tady? Samozřejmě, že to vím. A protože kdykoliv někde přednáším, tak vím, kde jsou světové strany. Protože to je důležité. Jenom někdo jiný si myslí, že to není důležitý, protože mu to ještě nikdo neřekl. Protože ho ve škole místo toho naučili, jaký je hlavní město Bangladéše a co je integrace a derivace. Ale skutečně důležité věci jsou tomu nahony vzdálený. Tohle je třeba jedna z nich. Protože jsme součástí přírody jako ten lišejník a pták a světová strana prostě hraje roli. Prostě to hraje roli. Věřte nebo nevěřte. A teď někdo, jenom aby jsme to pochopili, má v té kanceláři nebo doma bordel. Z minulého stěhování si přines ty krabice a ty to postavil někam do kouta a tam si ty krabice vyštosoval, že to pak přebere. Znáte to? Jo, už to tam je 3 roky. 10, no. A tam to prostě je furt ten bordel, ale je to zrovna tvoje strana úspěchu. Je to zrovna strana, kam když ty se natočíš, tak podvědomě tvůj mozek přechází třeba z té bety blíž k hladinám alfa. Jednoduše řečeno, víc z toho modelu bojuj nebo uteč, víc z toho modelu, který je alertness, vybuzelost nebo stres, v kterém teda my jsme se naučili už jako fungovat celý den, ne jako antilopa, která to má jenom, aby utekla před lvem a pak se nás uklidní. My jsme se naučili v tom stávat ráno a večer usínat pomalu. A vychovávat v tom děti, což je ještě horší. A ten mozek přirozeně přichází do ty nižší frekvence. Jako když se zadíváš do filmu, nebo pustíš relaxační muziku, nebo když večer usínáš, nebo kdykoliv, kdy máme aspoň trochu sklidnění v těch našich hlavách, který jinak pořád tepou a vířej v té změti, v tom chaosu, který ta civilizace vytváří. A teďka ty se otočíš na tu stranu, na ten, já nevím, jeho západ a koukáš na ten jeho západ a ten mozek přichází do těch nižších frekvencí. Jo? Ale pohled, na který koukáš, se ti nelíbí. Protože tam je bordel v tom rohu té místnosti. Chápete mě? Je tam nepořádek. Ty telefonuješ s klientem a neuvědomuješ si to. Že mezi tím jsi na telefonu a mluvíš úplně o jiných věcech. Zkoušíš usmlouvat trochu lepší cenu, bavíš se o tom, kdy bude dodávka a řešíš úplně jiné věci. To znamená, vědomě si vůbec neuvědomuješ, na kterou stranu koukáš. Tamhle koukáš pěkně dosadu, tam to je rozkvetlý, tam se ti to líbí, tak tam chvilku postojíš, telefonuješ chvilku tam, tamhle koukáš, ježiš, zase bordel. Tak se zase podvědomě otočíš někam jinam. A učíš svůj mozek, aniž bys to vůbec tušil. Učíš svůj mozek, že kdykoliv se sklidňujeme, tak nám to není příjemné. Ha. Dává to smysl? A to nemůžeš ovlivnit. Protože na vědomí úrovni vůbec nemáš šajn, že se něco takového odehrává.
Prostě nevíš, že to nevíš. Že ti není pomoci. Že to nevíš, že to nevíš. To nemůžeš nikdy zjistit. Ale učíš svůj mozek nesestupovat do nižších hladin, který, jak bys určitě souhlasila, jsou mnohem zdravější pro náš organismus. Protože všechny zdraví prospěšné hormony se začínají právě produkovat v tu chvíli, kdy jsme v klidu. Je to tak? Všechny ty hormony, které ti budou regulovat ten krevní tlak anebo hladinu cukru. Všechny ty hormony, které ti rovnají kolagen a elastan, abys neměla vrásky. A všechny ty další jiný zdraví prospěšní hormony se u té antilopy samozřejmě vytvářejí ve chvíli, kdy si pěkně leží v chládku a tráví, že jo? A ne ve chvíli, kdy utíká před lvem. Je to tak? To znamená, že pro náš mozek je nutný a potřebný, aby někdy snižoval, pokud možno co nejčastěji, proto si dáváme ty vonné esence a chodíme do lázní a pouštíme Enju a meditujeme a chodíme do parku. Je to tak? A pro ten mozek je to prospěšný, ale ty tím, že jenom v rohu místnosti, která tohle způsobuje, podvědomně máš bordel, který se ti nelíbí, se podvědomně učíš nedívat tím směrem a nemít rád ten stav snížených mozkových vln. Tedy být víc ve stresu. Dává to smysl? To jsem řekl jenom jako příklad toho, aby jsme si dokázali představit, co může znamenat bordel v rohu místnosti. Teď doufám, že jsem vás nevyděsil, že všichni teďka budou studovat Feng Shui. Jo? Prosím vás, tohodle je milion. To vám můžu říct zase z jiného učení stejný příklad. Už nemáme čas dát jiný příklad. Ale chtěl jsem to říct jako příklad, aby jsme porozuměli, že můžou být věci, které prostě nevíš, že mají spolu souvislost. To znamená, to, že se usmíříš s bráchou po 15 letech, může být přesně to, co teďka odstartuje tvůj biznis. To, že si uklidíš garáž, může být přesně to, co ti srovná partnerský vztah. Protože ty nevíš, co s čím souvisí. Dává tohle smysl? Tedy pointa je, řešme život komplexně. Pointa je, když jdete do života vnášet pořádek, vnášejte do života pořádek na všech úrovních. To znamená, vneste tam ten pořádek všude, kde můžete. Neodkládejte. Pokud teďka cítíte, že opravdu potřebujete s tím tělem začít něco dělat a začít cvičit, nečekejte na to, až se firma trochu schopí. Nečekejte na nic jiného a běžte to udělat hned, protože ten efekt může být právě v těch oblastech, že se vaše kniha neprodává. Právě v těch oblastech, že zákazníci nekupujou. Právě v těch oblastech, že ten software pořád ještě nešlape. Dává to smysl? My nevíme, co s čím souvisí. To znamená, řešte život komplexně na všech úrovních. Snažte se to naladit tak, jak můžete. Na všech úrovních co nejvíc. Protože nikdy nevíme, který kolečko do kterého kolečka zapadá. Závěrem vás chci pozvat, kdo chcete na nějakou facebookovou fanpage, kde publikujeme akce, které se konají. Nejbližší akce v Bratislavě je seminář, který je 28. dubna tady. A máme tady někde kolegu, máme ho tady někde? Tady, stoupni si. Kostkovaná košile, tady pohledný Michal Herehuš. Ano, no zas tak na potlesk to není, že si jen stoup, ale děkujeme moc krát. A u něj je dneska možný si ten seminář pořídit dokonce se slevou, to je speciální sleva pro účastníky Inner Winner, takže když chytíte Michala, tak to budete mít dokonce levnější. Tam budeme mít víc prostoru a víc času, protože to je celý den. Dneska jsme tady měli 90 minut, který jsme o 10 minut protáhli, nebylo tolik prostoru. Nekoukejte se tolik na to, jak ten seminář se jmenuje, já ani nevím, jak se jmenuje. Já ani nevím, jak dnešní akce se jmenovala. Komunikace, řeč těla, no, tak se to jmenuje. Ale budeme tam samozřejmě, jako lízneme trochu komunikaci a řeč těla taky, jo. Já třeba školím Úřad pro odhalování organizovaného zločinu, jak rozpoznat lež z řeči těla. Takže jako ne, že bych jako nevěděl nic o řeči těla, jak docela to umím, jo. Ale ten seminář nikdy není jenom o tom tématu, který tam vypisujeme. Vždycky je to o tom podhoubí, o tom, co běží pod tím. Asi to bylo patrný i z toho dneška, když jsme si tady povídali. Jo, to vy jste takhle akční, jo. Tak na ten bych vás chtěl pozvat a potom děláme speciální akci, kterou chci jenom zmínit, protože už je stejně skoro vyprodaná, ale já vždycky věřím tomu, že je dobrý věci pustit do vzduchu, protože kdo to má chytit, tak to chytí. Jo? Takže prosím vás, tohle není žádný přesvědčování, jenom tak jako pouštím do vzduchu. Existuje úžasná akce, která se jmenuje Spiritual Camp Marka Girasy. Komu to bude stát za to, aby to hodil do Google, tak si to najde. Víc vám do tom říkat nebudu, protože to nechci přepropagovat, protože tam nechceme nikoho, koho bychom tam zlákali. Chceme tam jenom lidi, kteří se tam zlákají sami.
protože ta atmosféra je tak unikátní a tak limitovaný počet účastníků, že tomu prostě velký marketing nedáváme, proto to třeba na mých webových stránkách ani nenajdete. Takže tam takový ťuknutí a kdo se má chytit, tak se chytne. Tak, já vám moc krát děkuji za pozornost, budu se těšit někdy příště, mějte se báječně. Díky moc.